Jindy jeden, 23. Sorry, až dneska mikrofon nemám, takže bude horší zvuk. Tady to je kus cesty na jouku. Ono už se rozednívalo na té kameře. Tady už je jedna místnost, ale my pokračujeme dál a jde se nahoru, takhle, jak můžete vidět, na střechu, takhle, zastřešenou a tam cvičíme. Joga byla super, pak jsem došla dom a uvítala mě na rožce kočka, která zdrhla naštěstí, protože nevím, co bych s ním dělala. Tady jsem nestihla celý skok, ale prostě skočila se tam tak nahoru. Potom došel náš boss a že jak se mám a že jdeme na snídani a že odpoledne mám volno a pojedu s holkama nakupovat. Toto bylo asi jedno z nejlepších jídel, co jsem tady zatím jedla. Bylo to pálivý skoro a mega dobrý. On se tam totiž dneska tady slaví nějaký svátek, takže děcka mají volno ve škole, některý ani v práci nepracujou. Tady natáčel on mě jakým, nevím teda, co to má za mobil, protože se mu to strašně klepe, nebo jestli se mu klepou ruce, já fakt nevím, no. Tady to je vaječná omeleta a to je snídaně, prostě maso s omáčkou, nepochopíš. No bylo toho hodně, bylo to super, dobře jsem se najedla. A ještě jsme měli čaj, klasický černý čaj s mlíkem. A pak už jsme jeli domů, kde jsme měli snad dvouhodinový meeting, kde jsme prostě se bavili o různých věcech, kde jsem říkala nějaký návrhy na zlepšení a prostě jsme diskutovali, bylo to super. A pak jsme jeli k němu na oběd. A tohle jsou u sousedů a trhali banánové listy, aby jsme měli na čem jíst. Tam můžete vidět, jak to sekala a to už jsou naše dnešní talíře. Takhle krásný. Tady tímhle hadříkem je umyla. A pak už se to jenom takhle chystalo. Ono to má nějaký pravidla, takže do levýho horního rohu se dává to a to a bla bla bla. A takhle už vypadalo nachystané jídlo. Ještě jsme k tomu měli kuře a už se jedlo. Ještě jsem holkám ukazovala něco z jógy, myslím, že snad jenom jedna z nich se dotkla takhle jako prstama země. Tohle tam pouštěl, ten už je v videu, ta jeho dcera zpívá. A tady už jsou holky, ta, co se schovává, tak co je to, co někdy to tam teda hezky vítělo, ale jako odvaha. Potom po obědě já jsem pařila na mobilu a oni koukali na nějakou potrhlou indickou show, asi něco jako partička, řekla bych, no vypadalo to fakt, no, hrůza hrůz. A pak jsem se ptala, jaký je výhled z 19. patra, no to mě vzali na střechu, kde jsem čekala, že to je prostě taková ta klasická střecha, jak v Česku. No tak to vůbec, to je úplně mega luxus. Prostě tam mají stromy, mají tam posezení, super výhled, jo. Máte tady výhled ze všech možných stran. A tam jsou dokonce vidět zde nějaký kopce, blížila se bouřka, takže to tam hřmělo kolem nás, že jsme tam byli jenom chvilu, aby jako nezačalo pršet. Tohle je další část, takže na jogu třeba prostě úplně super. No a pak jsme jeli na to nakupování, kde začalo pršet. Bylo to úplně to stejné místo, kde jsem včera byla s Italkou, akorát jsme šli z druhé strany. Tady tohle velký shop s levnýma hadrama, jakože mega levný věci. Nakoupila jsem si další čtvery kalhoty, takže spokojenost, pak už domů a papa.